tak zase vzpomínám na lásku minulou. Právě vychází nová kolekce nejoblíbenějších písniček Hany Zagorové na DVD Vzpomínání. Proč jsi mi sám připomněl? Helena Vondráčková a Jiří Korn, jedinečná dvojice a spousta hitů, nyní na DVD Těch pár dnů. Jen ze svých sobeckých důvodů. DVD hvězd české populární hudby Hany Zagorové a Heleny Vondráčkové s Jiřím Kornem, to je dokonalá souhra hudby a obrazu. DVD zakoupíte také v prodejně České televize a Českého rozhlasu v Praze na Vinohradské 13 nebo objednáním v e-shopu České televize a na uvedené adrese.